Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete opravit potíže se zvukem ve Windows. V tomto videu si ukážeme několik typů, jak tento problém vyřešit. Nejčastější věc, která vám pomůže, pokud máte nějaký problém se zvukem, je restartovat zvukové služby. Půjdeme tedy do vyhledávání výrazu ve Windows a napíšeme tam služby. Když si to najdeme, tak si tady otevřeme aplikaci služby. Když si otevřeme aplikaci služby, tak si jdeme úplně dolů a tady máme zvuk systému Windows. Klikneme na to levým tlačítkem a tady dáme restartovat. Také je dobré se podívat, jestli ve vašem počítači jsou stáhnuté veškeré aktualizace Windows. Přijdeme tedy do nastavení a dáme tady Windows Update a dáme tady vyhledat aktualizace. Podobně to uděláme také ve Windows 10 v nastavení a pokud by tam byla nějaká aktualizace, tak je dobré provést tuto aktualizaci, to vám také může pomoct. Další způsob, jak to opravit, je takový, že provedete aktualizaci ovládačů zvuku. Do vyhledávání výrazu ve Windows zadáme zprávce zařízení a otevřeme si to. No a zde si otevřeme možnost řadiče zvuku, videa a her. Dvakrát na to poklikneme a otevře se nám toto nastavení. Tady si vybereme zařízení, které budeme chtít aktualizovat. Takže pokud vám například nejdou sluchátka, tak si tady najdeme sluchátka a provedeme aktualizaci. To znamená, zvolíme si to tím, že to označíme levým tlačítkem a dáme aktualizovat ovladač. Zvolíme tady první možnost, no a máme to hotové. Další možnost, jak to upravit, je ta, že vypneme vylepšení zvuku. Začneme tím, že si otevřeme aplikaci ovládací panely. Tady vybereme možnost hardware a zvuk a dále tady vybereme zvuk. Následně se nám otevře karta zvuk, a tady si vybereme například reproduktory nebo sluchátka. Vybereme si tedy to zařízení, kde máme nějaký problém a dáme vlastnosti. No a tady klikneme na zakázat všechna rozšíření. Klikneme na použít. No a tohle pokud vám blbnou veškerá zařízení a nejde vám celkově zvuk počítači, tak tohle zopakujeme u všech vstupních zařízení. To znamená, že pokud tady máme nějaké sluchátka další, tak to zopakujeme i u nich. Další možnost, kterou si ukážeme, jak tuto chybu opravit, tak je taková, že vyzkoušíme různé formáty zvuku. Opět si otevřeme ovládací panely a klikneme tady zase na hardware a zvuk. Vybereme tady zvuk. V kartě přehrávání klikneme pravým tlačítkem na výchozí zařízení a pak vybereme vlastnosti. Mám tady třeba reproduktory a dám tady vlastnosti. Takto si to tedy otevřu. Kliknu tady na upřesnit, no a tady si vyberu nějaký jiný formát. Můžete vyzkoušet více formátů a je možné, že nějaký jiný formát vám bude fungovat a tato chyba vám zmizí. Nicméně můžete klidně vyzkoušet více formátů a věřím, že vám to pomůže. Další možnost, kterou si ukážeme, je vyřešení pomocí poradce při potíží se zvukem. Otevřeme si nejprve nastavení v Windows a dáme tady nastavení řešení potíží. Když budeme v nastavení potíží, tak tady klikneme na další poradci při potížích. A dáme tady přehrávání zvuku. Když to zaklikneme, tak tady ještě musíme kliknout na spustit poradce při potížích. Když na to klikneme, tak tady si vybereme zařízení, kde budeme chtít odstranit potíže. Klikneme tady na další. No a tady vás samo navede, jak třeba nějaké potíže vyřešit. To znamená, že pokračujte podle pokynů poradce. Takže to jsme si ukázali nejrůznější způsoby, jak můžete tento problém opravit. Pokud se vám i přesto to nepodařilo opravit, tak je dobré zvážit, jestli váš počítač nechcete dát do továrního nastavení, protože tohle by vám mohlo pomoct. Tady nahoře v kartě můžete vidět video, jak dát počítač do továrního nastavení, takže se doporučuji rozhodně podívat a zvážit tento krok. Takže pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si dotaz napište do komentářů, no a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.